Idiota! Bylo startováno, velice pohodlně.
startováno jistevník. Průběžně deváté místo Bora Kutuspegy. To bylo velice, velice rychlý boj. Startováno. Trubný zadrhal na koši. Trubný zadrhal si na koši. Startováno. Ajo, startováno. Kolik se bude? Pěkný útok. I can't feel you there. Become so tired. So much more.
nemá vodu. Oh!
Thank you.